Jak by vypadal svět bez lidí? Vítejte v budoucnosti. Modrá planeta se točí dál, ale počet lidí na ní je nula. Hned v prvních dnech se pro absenci obsluhy vypínají elektrárny. I když některé vodní elektrárny fungují dál, většina světa je bez proudu. Domácí mazlíci vylizují na podlaze vodu z vyteklé lednice. Pokud se nedostanou ven z domu nebo bytu, umírají do týdne. Rok po vylidnění. V zahradách a na okrajích měst se usazují divoká zvířata. Záložní generátory přestaly fungovat. 10 let světa bez lidí. Usazeniny a vodní kámen zastavily vodní elektrárny. Požáry z blesků a velkých veder, které nemá kdo uhasit, vypalují lesy a dostávají se i do některých měst. Silnice začínají pomalu mizet pod bujnou vegetací. Z měst se začínají stávat džungle s divokou zvěří. 50 let planety bez člověka. Betonové budovy se začínají rozpadat. S klavlivým rozpínání materiálů a stvrdlých těsnění vypadávají z mrakodrapů. Některá města jako Londýn nebo Amsterdam začínají být zatopená a koroze rozežírají konstrukce mostů. 100 až 200 let od zmizení lidstva. Červotoči a plísně rozežrali většinu dřevěných budov. Auta se rozpadají na skelety. Mosty se hroutí. Plísně znehodnotili většinu knih. Přehrady z kamení a zeminy začínají praskat a zaplavovat další území. Stejně tak se začínají zaplavovat tunely metra a kanály. Skorodované nosníky praskají a tím se propadají silnice. Eiffelova věž se řítí k zemi. 300 až 500 let po vymizení lidstva se většina výškových budov rozpadá, železobetonové stavby se hroutí. 1000 let planety bez lidí. Po městech už skoro není ani památky, místo nich tu jsou džungle. Ze zřícených výškových budov jsou zarostlé kopce sutin. 10 000 let po vylidnění. Po lidstvu zůstávají jen některé památky. Třeba Mount Rushmore vytesaný do žulové skály. Pro dnešek všechno, díky moc za komenty, palce a odběry a příště s něčím veselějším zase. Čus!